Dráchova, Poslední bitva. Pro nakladatelství Kali.cz namluvil Luboš Kocourek. Napsal Ondřej Kalivoda. Nový domov Dráchov, druhá polovina 17. století Už pár let pobýval Matěj v Dráchově. Příbytkem se mu stal opuštěný srub několik kilometrů za koncem obce, který mu Ondřej Zdráchova věnoval. Malý srub, skládající se z neveliké obytné jizby, propojené s kuchyní a nízkého přístřešku, stál na terasovitém návrší, obklopený z jedné strany loukou a z druhé smíšeným borovicovo listnatým lesem. Kdysi tam přebýval jeden z Ondřejových čeledínů, ale po jeho smrti, před deseti lety, se tam už nikdo další nenastěhoval a tak začal příbytek pomalu chátrat. Největší škodu mu pak způsobila spadlá větev z mohutné vrby, jež pobořila část střešního krovu. Další ránu pak utrpěl od nezvaných hostů, kteří spola vyvrátili vstupní dveře. Matějovi však přesto padl srub do oka a pustil se s nadšením i hned do oprav, které tak aspoň zaměstnali jeho mysl před zhoubnými vzpomínkami na minulost. Hradní pán mu v nedalekém lese vyčlenil dřevo na opravy a poskytl všechno potřebné nářadí. Nabízel mu pomoc svou i svých pacholků, ale tu z zdíky odmítl. I přesto už byl za dva měsíce jeho nový příbytek ve stejném stavu jako kdysi před lety. Oba měli radost, jak se dílo vydařilo. Dráchovský pán ho v jeho novém domově často naštěvoval. A tak se stalo, že se po čase oba zblížili a stali se opravdovými přáteli. I Matěj býval občasným náštěvníkem na dráchovském panství, a stal se pro oba Ondřejovi syny jakýmsi moudrým strýcem se spoustou zkušeností i dobrodružných příběhů z dalekých cest. Mnich svému novému příteli postupně vyložil celý svůj uplynulý život a vylíčil mu příběh, který ho zavál do zdejších končin. Nic neskrýval a tak vyprávěl Ondřejovi, že nebýval vždy poustevníkem, a samotářským mnichem, ale i vojákem, manželem a otcem. Jedna z tragických zkušeností, která oba přátelé spojovala, byla i ta, že jsou oba vdovci. A tak si v pohnutých okamžicích života, které čas od času na oba přicházely, byly vzájemnou oporou. Protože však Matěj na sobě nechtěl pocitovat soucit ostatních, a jakkoliv si připomínat svůj minulý život, domluvili se na tom, že nikomu neprozradí jeho minulost a pro ostatní vždy bude jen poustevníkem, jenž se usídlil v jejich kraji. Mimo Ondřeje se s vesničany Matěj stýkal jen zřídka, i když při potřebných pracích, jako byly žně či práce v lese, vypomáhal rád. Po zbytek času se pak věnoval toulání přírodou, sběru plodin a bylin, studiu knih a rozjímání. Na pomoc. Tábor, srpen 1435. Něco s ním prudce zatřáslo. Trhnul sebou, a neochotně pootevřel rozespalé oči. Spatřil tvář svého strýce Jošta, oděného ve staré haleně a uviděl jeho mohutnou paži, jak cloumá jeho ramenem. Jošt byl starší muž, který měl již přes 50 let věku za sebou. Až na ramena ke košili mu padaly dlouhé, prošedivělé vlasy. Jenž doplňoval rovněž prošedivělý, široký knír a vous. Ani přes tento hustý vous však nešla na jeho levé tváři přehlédnout dlouhá, zřejmě již letitá jizva, táhnoucí se celou tváří šik V jeho očích a ostrém pohledu se zračil klid a rozvaha. Když zjistil, že už je jeho svěřenec konečně vzhůru, promluvil k němu škádlivým, ale vlídným hlasem. Vstávej, synovče, chceš-li se přidat k našemu bojovému odílu. Jak uslyšel tato slova, Petr se na lůžku žiku posadil, promnul si oči a vytřel z nich ospalky. Měl dlouhé vlasy jako stríc, jen černé jako havran. Na jeho ostřeřezané hlavě s úzkými rty mu teď trčely všemi směry a padali do očí. V těch se mu při slovech zajiskřilo a do tváře se mu vloudil zatím jen rozpačitý náznak radosti. Nepromluvil, ale vrhl všeříkající tázavý pohled plný naděje směrem ke strýci. Ten vyda jeho zájem se jel pokračovat včera na večer se to definitivně rozhodlo a hejtman Roháč to posvětil. Jak víš, ten proradný pes Rožumberg obléhá lomnici a ve městě dochází zásoby a střelivo. A tak vyrazíme dovést lomnickým zásoby. Petr teď přímo vysel strýci na rtech a jen čekal, až to konečně vysloví. Roky marně toužil potom, až bude moci konečně i on pomoci v boji, až ukáže, co proto Rožumberkovi i Zikmundovi. On, Petr, až konečně pomstí svého otce, až konečně ukáže, co je v něm, až jednou dostane opravdovou příležitost. Ale do této očekávané chvíle vycházela jeho touha zatím več. Nepomohlo přemlouvání, ani naléhání. Přitom znal spoustu mladších chlapců, kteří se již boje zúčastnili. A to už měl čerstvě 15 let. Strýc ale až dosud nechtěl o tom, že by i on vyrazil proti nepříteli ani slyšet. Jen jednou se mohl zúčastnit malé průzkumné výpravy. Ale to bylo jenom proto, že mladý Hinek který měl jet původně, ulehl z horkostí. A cestou stejně nedošlo ani k sebe menší šarvátce. Takže to vůbec nepovažoval za žádnou válečnou zkušenost. Z úvah ho teď vytrhnul strýců v hluboký a vážný hlas, jenž právě vyslovil jeho jméno. Vím, Petře, že jsi potom prahl už dávno. Tentokrát se ti to konečně splní, již jsi dost star a nás je čím dál míň. A ty jsi výborný střelec z kuše i konák. Sám jsem tě hejtmanovi Janovi na výpravu navrhl a ten bez váhání souhlasil. Petr při těch slovech vyskočil z postele a vrhl se na svého poručníka, aby ho objal. Děkuji, strýče, slibuji, že tě nesklamu, prohlásil nadšeně. Strýc se mezitím posadil na stolici vedle jeho lože. Přátelsky ho poplácal po ramenou, na mu ukázal, aby si sedl na druhou stolici vedle něj. Ještě ti chci něco říci, Petře. Synovec tedy pokorně usedl naproti a navenek se pokoušel sklidnit, ačkoliv měl pocit, že musí být slyšet až před dům. Jak se mu mezitím rozbušilo srdce. Rozpoznal teď zřetelně, jak se Joštovi při slovech, jež pronáší, pohnul dojetím hlas. Když bylo vypáleno ústí se zimovo, odešli jsme s mým mladým bratrem, tvým otcem, na tábor. On se tu seznámil s tvou matkou, oddali se a zanedlouho se snarodil. Když pak můj bratr padl u Tachova, slíbil jsem tvé matce, že tě ochráním a nevystavím zbytečnému riziku, kdyby se s ní něco stalo. Jakoby to už tehdy tušila, když ta slova pronášela. Neuplynul ani rok a i ona skonala nemocí a zbyli jsme jen sami dva. Petr teď seděl jako přibitý a zíral na strýce. Snad nikdy dřív o tom, co se stalo před lety, vlastně takto otevřeně nemluvil, pomyslel si. Oba vždy dělali to, co museli a o minulosti se nebavili až doteď. Pamatuješ si vůbec ještě na rodiče? Petr přikývl. Polknul a polohlasně odpověděl. Ano, pamatuji. Pamatuji si, jak mi matka povídala před spaním o mistru Janovi. Pamatuji si, jak mě otec učil jezdit na koni. Pak už si toho moc nevybavuji, jen takové zamlžené obrazy. Občas, když usínám, vidím před očima jejich tváře, ale jen rozmazané a vzdálené. Načež posmutnile svěsil hlavu. Strýc teď přidal v na důrazu. Zanechme však minulosti, ještě nemohu déle bránit a tvé pomoci je nám potřeba. Petr pokynul, přímo z něj čišelo, jak už hoří nedočkavostí. Musíš mi však ještě slíbit jednu věc, pokračoval dále strýc. Petr lehce svraštil čelo a věnoval mu tázavý pohled. Slib mi, synovče, že cokoliv ti tam venku přikážu, ve všem mě poslechneš. Rozumíš? To je má podmínka, abych tě vzal sebou. Ano, jistě souhlasím, strýci, Odvětil Petr a radostně vyskočil ze židle. Strýc přitakal. Dobrá tedy, sejdeme se před devátou hodinou u první brány. Vezmi kuši, připrav koně a zapřáhni náš vůz. Další obstarám já. Dobrá, strýče, vše udělám a připravím. načež se už načeně hrnul ven z jizby. Ve dveřích se najednou zarazil, z se otočil a vyhrknul ze sebe. A kolik nás bude? Jož přimhouřil oči, jako by přemýšlel, zda to má vůbec prozradit. Potom však pomalu a rozvážně odpověděl. Je to naše největší výprava od Lipan. Přes 40 vozů a několik stovek mužů. Kéž bude stát tentokrát Bůh na naší straně, dodal na závěr. Na Češ se Petr, zjevně spokojený s odpovědí, vyřítil ven. Starý jošť si složil ruce na hrudi a ještě chvíli přemýšlel o dávných časech. Vyloudil se mu letmý úsměv na tváři, když si uvědomil, jak mu celé ty roky vlastně dělá Petr jenom radost. Když takto chvíli poseděl, vstal a vyšel ven z příbytku. Přesně v 9 hodin se ozval řinčivý zvuk řetězů, a pár mužů s pomocí rumpálu započalo zvedat hlavní bránu. Před ní se už netrpělivě tísnili zástupy táboritů, připravené vyrazit na pomoc z a věrné obci Lomnické. Bylo jich tolik, že se zástup vozů a bojovníků táhl přes několik ulic téměř až k hlavnímu náměstí. Tísnilo se tu na 800 mužů a žen, Několik desítek vozů se zásobami, střelivem a další pomocí obléhajícím. Jen vyrazit. Brána už se se skřípěním vytáhla vzhůru a celý zástup se dal pomalu do pohybu. Uprostřed davu byl i Još se svým synovcem Petrem a jeho druhém Jaroslavem. Još seděl na hnědákovi v drátěné košili, lehké přilbici a s těžkým mečem po boku. Petr s Jaroslavem pak seděli na kozlíku vozu se zásobami píce, jež táhli dva silní koně. Dlouhé desítky minut trvalo, než celý průvod opustil město a brána se zase pomalu se skřípěním a ušervoucím vrzáním zavřela. Teplý letní vánek se jim opíral dozad a zvěstoval naději. Vše probíhalo hladce, možná až příliš, Krom bezvýznamných šarvátek malých útočících skupinek je žádné vojsko cestou nenapadlo. Nikdo se je nesnažil zadržet, nikdo je neatakoval a tak za dva dny dorazila výprava k branám města Lomnice. Ani zde k překvapení všech jim vojsko Oldřicha z Roženberka nebránilo ve vstupu do města. Zhroucení. Dráchov, druhá polovina 17. století. Bylo chvíli popolední a Matěj opatrně začal vyndávat z hrnce pár horkých brambor. Rychle je pokládal na připravený dřevěný talíř, který spolu s dalším kuchyňským vybavením ve srubu objevil. Měl radost, pocházeli z jeho první malé úrody, kterou si v novém domově vypěstoval – a vypadaly opravdu dobře. Těšil se, až ochutná. Posadil se na židli k masivnímu dubovému stolu, který tu také zbyl po předchozím majiteli a přitáhl si k sobě talíř. Uchopil nůž a zakrojil ho do první brambory ve slupce. Čepelí hladce projela. Chystal se právě zakousnout, když tam zvenku uslyšel chvatně se blížící kroky které provázelo těžké oddychování. Následovalo neodbytné zabušení na dveře. Mutující hlas, patřící nejspíš jednomu z místních vesnických chasníků, zoufale vykřikl. Mnichu Matěji, jste tu? V zápětí se rozrazily nezajištěné dveře a mladík, ve kterém Matěj rozeznal Pavla, mlinářova syna, vpadl dovnitř a zavrávoral. Když ten hubený a rozčepířený blondák spatřil Matěje, zarazil se, poté opřel ruce o kolena a v předklonu z prutka dýchal. Musel jistě pěkný kus běžet, pomyslel si Matěj. Co pak se stalo Pavlíku? Vrhl na něj tázavý pohled Matěj a odstrčil připravený pokrm. Ten ze sebe začal překotně chrlit slova, jak mu přišla na jazyk. Jiří! Najednou se skácel a zůstal ležet, tam u potoka. Načeš ukázal klepající se rukou směrem za dům. Matěj i hned pochopil, že jde o Ondřejova čerstvě patnáctiletého syna Jiřího, který se s Pavlem kamarádil. Veď mě a pověz, co se přesně stalo, křikl na mladíka, vyskočil od stolu a řítil se ven z jizby. Pavel popíhal vedle Matěje a snažil se odpovědět na otázky, ale sotva mu stačil, drmolil, měli jsme dnes volno a byli zrovna na kraji lesa. Jiří se nějak zadýchal, už když jsme tam přišli. Pak jsme kousek běželi a honili se, a on pak najednou padnul a zůstal ležet. Nevěděl jsem, co dělat, a když jsem uviděl tvůj srub, běžel jsem pro tebe. Dobře si udělal. Pochválil ho Matěj. Tamhle je, už ho vidím. Vyhrkl ze sebe mladík a ukázal na místo na okraji lesa, asi 100 metrů od nich, jen kousek od proudícího čirého potoka. Matěj přidal do kroku, dorazil k němu jako první. Jiří ležel v trávě, oči nepřítomně obrácené v sloup, ruce bezvládně složené podél těla, zhluboka těžce přerývaně dýchal. V obličej byl celý zarudlý a oteklý. Matěj k němu poklekl. Už jsem u tebe, Jiří, to jsem já, Matěj. Ten ze sebe vyloudil jen slabý vzdech a sotva znatelně pohnul hlavou. Mních povstal, došel chvatně k potoku a nabral do dlaní trochu vody. Vrátil se zpět, ovlažil jí mladíkovi čelo a donutil ho vypít alespoň doušek. Jiří sotva polkl a opět zaklonil hlavu. Sáhl mu na čelo a ucítil, že celý jenom hoří. V tu chvíli k ním dorazil udýchaný Pavel a padl na kolena vedle nich. Matěj k němu vrhl naléhavý pohled: Běž rychle do tvrze pro jeho otce a řekni mu, co se stalo. Já ho vezmu a ponesu hned za tebou. Pavel přitakal už byl zase na nohou a spíše než během, tak rychlou klopítavou chůzí zamířil směrem k tvezi pánů z Dráchova. Matěj vzal mladého muže do náručí a vyrazil za ním. K táboru Okolí Černovic, srpen 1435 Skupina radikálních husitů postupovala po vyprahlé kamenité cestě od Černovic směrem k táboru. Ta skýtala povětšinou místo sotva na šíři jednoho vozu a tak byl pohyb vojska značně pomalý. V čele družiny jel na statném hnědákovi už zkušený velitel Václav z Hrádku, oděný jen v kroužkové košily a lehké přilbici. Po jeho boku pak na bělostném koni, v rovněž bílém plášti s kalichem na hrudi, mladý kněz Mikuláš. Přes pole k ním úprkem právě zamířila skupinka tří jezdců. Táborská předsunutá hlídka, která měla za úkol sledovat pohyb postupujícího nepřítele, jenším byl v zádech, před nimi rázně zastavila koně. Jejich pohledy nevěstily nic dobrého. Václav popojel k prvnímu v jejich čele a pokynul mu, ať mluví. Ten si odkašlal a pak ze sebe vyhrkl. K se připojili posily z a další souputníci. Nemáme už moc času, jsou jen kousek za námi, hned za tím lesíkem. Jsou dosti silní a odhodlaní nás napadnout. Načeš ukázal za pole, kam se až k obzoru táhl lesní porost. Hejtman svraštil obočí, mlčky na vojáky zíral a přemýšlel. Za okamžik se mu do pohledu opět vrátila jiskra rozhodnosti. Promluvil k líce. Vraťte se zpět, dál je sledujte a podávejte zprávy. Poté se obrátil na svého druha kněze a pronesl. Přímo před námi je ve kde to dobře znám. Tam se na návrší u kostela svatého Jakuba Většího opevníme. A nebylo by lepší pokračovat blíž k táboru, Václave? Nahlodával ho pochybností Mikuláš. Rozhodně ne, zavrtěl rázně hlavou Václav. Tady budeme mít výhodu návrší, bok krytý kostelem a více času na vybudování opevnění. Asi máš pravdu, uznale souhlasil Mikuláš načež oba pobídli koně a celý zástup věrných je následoval k vytyčenému cíli. Mladý kněz se zahleděl směrem, kam mířili. Spoza siluety vzrostlých topolů, nepravidelně lemujících cestu, se před nimi na obzoru zjevila blankitně bílá věžička kostela svatého Jakuba Většího v křeči. Pomalu se k němu blížili. Mraky, jež se jim honily nad lavami, se na chvíli rozestoupily a žnoucí slunce, jako by teď celý kostel rozsvítilo. Mikuláš promluvil na Václava. Obědu všechny, ať přidají do kroku a připraví se na stavbu vozové hradby. Jeď, Mikuláši, stvrdil velitel. Ten otočil koně, povídl jej na cestu zpět, aby všem táborským druhům oznámil jejich záměr. Jako prvního míjel velitele jízdy, se kterým promluvil. Pak dal pokyn i každému z velitelů vojenských zásobovacích vozů i pěších. Když už byl na konci celé skupiny, všiml si, že se za nimi blíží jeden z pozdilí zásobovací vůz se dvěma muži a jedním jezdcem, jež ho doprovází. Zastavil a pozoroval blížící se skupinku, po pár okamžicích v ní rozpoznal vůz Jošta a jeho druhů. Zadíval se do dálky a pronikavým pohledem zkoumal, zda někde nespatří známky po jejich pronásledovatelích. Naštěstí od obzoru k obzoru nebylo krom nich vidět ani živáčka. Jeho pohled spočinul zpět na zásobovacím voze, který byl již téměř u něj výrazně zrychloval a bylo zřejmé, že se snaží dohnat celou skupinu. Jošt s patře Mikuláše pokynul mu na pozdrav. Bratře Mikuláši, cesta je tu samý kámen na výmol, postěžoval si. Hned za posledním úhorem jsme museli opravovat kolo, rozpadlo se vejpůl. Ještě, že už je vůz prázdný, ale neboj, co nevidět už všechny doženeme. Kněz chápavě přikývl a jál se jim osvětlit hrozící nebezpečí i jejich plán. Pospěšte, Jošte. Rožmberští se spojili s dalšími oddíly, až jsou nám v patách. Nemáme moc času. Opevníme se na vyvýšeníně v křeči u kostela. Načeš ukázal směrem k vykukujícímu obrysu kostela. Ještě zahlédl v Joštových očích údiv, ale aniž čekal na jeho odpověď, otočil koně, a cvalem zamířil zpět do čela průvodu táborů. Poté, co i na voze oba mladíci zaslechli slova, znepokojivě po sobě pohlédli. Jaroslav svírající opratě pobídl rázně koně, jako by jejich pronásledovatelé již byli těsně za nimi. Petr se sesunul na okraj dřevěné lavičky a vykoukl, aby uzřel za vůz a ostražitě pozoroval krajinu za nimi. Když po pár okamžicích nezahlédl nic znepokojivého, přesunul se zase zpět. Vůz se zatím na kamenité cestě dál drkotal vpřed. Občas oba nadskočili, když najeli na kámen nebo muldu, kterých tu bylo požehnaně. Jeho mlčky a zadumaně vedle nich, pátra je zrakem okolní krajinou. Strýče, zvolal Petr pojednou ke svému opatrovníkovi. Ten, zaslechnu vše zvolání, k němu pohlédl. Proč nás vlastně Rožemberští nenapadli už u Lomnice a nechali nás předat zásoby? Nevím, Petře, nejspíš se jen neodvážili, dokud se nespojili s dalšími oddíly. Tábor pořád ještě hodně znamená a nahání nepřátelům strach. Petr se při zmínce o táboru uspokojivě pousmál a jejich vůz, právě dostihnuvší celou skupinu, se zařadil na její konec. Dráhov Dráchov, druhá polovina 17. století. Pavel, zcela vyčerpaný, po asi čtvrt hodině vpadl do dráchovského sídla. Když Ondřej uslyšel, co se stalo, i hned poslal vozku se služebnou pro doktora do Sobeslavy a sám vyběhl spolu s pacholkem naproti synovi a svému příteli. Původně chtěl vzít koně či vůz, ale hned tu myšlenku zavrhl. Podle všeho už musel být Matěj nedaleko a tak by je cesta ke stájím nebo zapřažení koně jen zdrželo. A nemýlil se. Už po několika minutách běhu uviděli v dáli před sebou hnědou siluetu muže, nesoucího v náručí břemeno. Nebylo pochyb o tom, že jsou to Matěj a Jiří. Ondřej se přistihl u myšlenky, jak je teď rád, že Matěj nebýval vždy jen asketický poustevník bez výdrže a síly, nýbrž cvičený a vytrvalý elitní voják. Ještě zrychlil směrem k přibližující se postavě a kde si za sebou zanechal svého pacholka. Byl to už starší a obtloustý muž a tak nebylo divu, že záhy slyšel za zády už jen jeho vzdálené supění. Po pár minutách byl u nich. I Matěj nesoucí těžké břímě už si však sahal téměř na dno svých sil. Když ho Ondřej dostihl, Bezeslov si přehodili ho břemeno do své náruče a všichni společně zamířili zpět k tvrzi. Zanedlouho ji šíří ležel na lůžku ve své ložnici. I přes pár zábalů, jež během dne dostal, horečka zjevně stále rostla a doktor pořád nikde. Své okolí téměř nevnímal, chvíle mi blouznil a občas něco nesrozumitelně chrčel skrz zuby. V obličeji byl celý rudý a oteklý, z propoceného čela mu odkapávali je potu. V komnatě s ním zkroušeně seděl jeho otec, mních Matěj, stará komorná a služka Aneška a jeho bratr Zbyněk. Ondřej však nevydržel dlouho jen nečinně sedět a tak většinu času nervózně přecházel po místnosti sem a tam nebo vykukoval z okna, Zda už konečně nespatří vracející se koňský povoz přivážející lékaře. Pojednou se Jiří na posteli z prutka posadil. Jeho prázdný nepřítomný pohled směroval kam si do prázdna před sebou, aby v zápětí nahlas zasténal a vykřiknul. Stříče Jošte! Otec k němu hned přiskočil a chytl ho kolem ramen. Jeho bílá noční košile byla zmáčená proudy potu, a horko z něj přímo sálala kumnatou. I hned toho využil a přiložil synovi k ústům hrnek s odvarem z hermánku a dal mu vypít pár doušků. Poté ho opatrně a pomalu znovu položil a přikryl. Ještě než Jiří klesl opět na lůžko, vydral se mu z úst další srdcerivný vzdech. Už vidím lomnici. Ondřej se pootočil k Matějovi. Nemáme v rodě žádného strýce Jošta a ani neznám z okolí nikoho toho jména. Nejspíš blouzní, podotknul Matěj a neurčitě pokrčil rameny. Poté povstal a pravil. Mám ve srubu ještě něco bylin, které kdysi ve starých dobách pomohly pár mým druhům. Dojdu pro ně a další nazbírám hned ráno kolem potoka za lesem. Bude to prospěšnější, než tu jen sedět. Ondřej přitakal. Dobrá, jdi příteli a děkuji ti za vše. Matěj ještě dodal. Snad už mezi tím dorazí lékař. Poté vyšel z komnaty a vydal se cestou ke svému příbytku. Venku se mezi tím pomalu začínalo šeřit. srpen 1435 Čelo průvodu, klikatícího se jako had po cestě vzhůru, dosáhlo vrcholu návrší a zdi kostela. Václav z Hrádku začal i hned udělovat pokyny k rozmístění obrany a vytvoření vozové hradby. Jeho plán byl ten, že boční stranu kostelní zdi využijí jako základní část opevnění, na které naváže hradba z vozů. Jejich postavení bylo na první pohled výhodné a mírně se svažující terén poskytoval optimální rozhled po pozicích protivníka. Jeden za druhým teď přijížděli bojové a zásobovací vozy. Jejich jednotliví velitelé udíleli pokyn svým posádkám a bojové vozy se začaly formovat do šiků. Mezitím zásobovací vozy vezoucí ještě proviant zajížděli připravenou mezerou v řadě dovnitř celého seskupení. Ty vozy, které byly již po vyložení v lomnici a jeli prázdné, chtěl Václav využít jako jakousi předsunutou hradbu seskupení vozů bojových. Kněz Mikuláš, vracející se z další oblídky celé skupiny, mířil na svém koni cvalem k Václavovi. Už zdáli rukou ukazoval k obzoru, kde mírný svah navazoval na nízký lesní porost. Když jeho kůň pruce zastavil u velitele, vycedil udýchaný skrze zuby. Rožmberští už se blíží, tam jak vystupuje ten lesík, jich za chvilku bude jako much. načež si otřel upocené čelo a pohleděl na Václava. Ten se zahleděl směrem, o kterém mluvil Mikuláš. Odplivl si, svraštil obočí a hned se zase začal věnovat přípravě stavby opevnění. Popojel na mírný kopeček u kostela, aby měl lepší rozhled a lépe kontroloval situaci a podobu příprav. Tam vstyčený a zapřený v třmenech svého hnědáka, hromovým hlasem s rukou zaťatou v pěst, rozdával pokyny svým vojákům. Tušil však již, že celou vozovou hradbu dokončit stejně nestihnou, Kolem něj mezi tím dál se skřípěním projížděly vozy. Koně i pěší zdánlivě chaoticky směřovaly na jednu či druhou stranu. Vše však bylo léti cviku prověřeno a mělo svůj přesný řád a jasný záměr. Jejich protivníkem však byl mimo toho ve zbroji také především čas. V dáli pod úpatím návrší se už mezi tím začala formovat postupující linie nepřítele. Už na první pohled byly patrné stovky nepřátel a z poza lesního porostu se vyjevovaly další a další nepřátelé. Krom desítek bojových vozů se dali rozeznat i pěší odíly a především veliké množství jezdců blízkost konečného střetnutí obou dávných rivalů, táboritů a vojáků rožumberských, už jako by vysela ve vzduchu. Z návrší teď pozorovali, jak se celé seskupení rožumberských a jejich spojenců rozdělilo na tři skupiny. První z nich tvořilo několik bojových vozů, jež postupovali dále přímou hlavní cestou směrem k obci Křeč a kostelu. V některých vozech drkotajících se po kamenité cestě s rachotem nadskakovaly houfnice, provazy připásané k postranicím. Vozy následovaly členové jejich osádek. Jako druhá se z původní skupiny oddělila početná družina jezdců vyzbrojená meči, štíty a kopími. Ta zamířila vlevo do pole s jasným cílem obět návrší a ohrožovat tábory ty z boku. Poslední a největší byl houf pěšího vojska v lehké zbroji, jež umožňovala rychlý pohyb. Ten vyrazil svižným krokem západním směrem přes zorané pole. Snad každý druhý pěšák nesl přes rameno i připravenou kuši. Spojené oddíly evidentně nenechaly nic náhodě a jejich cíl byl jasný. Obklíčit ležení radikálních husitů hned z několika stran a uzavřít je tak do kleští. Již na první pohled bylo také zřejmé, že početně mají rožemberští a jejich spojenci značnou převahu. Uplynulo pár desítek minut, když byla obě znepřátelená vojska na dohled a jejich příslušníci už mohli spatřit tváře svých nepřátel. Pro radikály byl však postup nepřátel příliš rychlý a tak nestihli uzavřít jednu stranu hradby vozů. Při dalších pokusech jim to salvami z houfnic a píšťal nepřítel znemožnil. Petr opřel tělo kuše o hranu vozu a snažil se najít vhodný a blízký cíl. Přední část vozové hradby Roženberků a spojenců byla na hranici do střelu dobré kuše a tak se to rozhodl zkusit. Všiml si v pozadí váhajícího jezdce oděného na těle jen vládkové haleně. Ten se zjevně nemohl k ničemu odhodlat a spolu s koněm přešlapovali na místě. Zacílil a pomalinku přitahoval spoušťovou páku. Ozval se svištivý zvuk vylétnuvší šipky. Jezdec sebou cuknul, zůstal však sedět, jen se chytl za pravou paži. Věda, že ho jen škrábl, zakroutil Petr zklamaně hlavou a potichu pro sebe zaklel i hned sklonil hlavu, aby se kryl před palbou nepřítele a hned se jel napínat kozí nohou další plitku do kuše. Najednou kousek od něj zasáhla vnější zesílenou prkenici vozu dunivá rána. Vůz se otřásl, až to jeho a dva chasníky zhodilo k zemi. Velká píšťala nebo malé dělo, pomyslel si Petr, když se opět zvedal. Ale to už měl znovu nabito, a cílil na dalšího nepřítele, stejně jako další dva druhové po jeho boku. Bylo jasné, že se před nimi formuje další útok. Tentokrát si vyhlédl přecházejícího nekrytého pěšáka a dřív než mu zmizel za vozovou hradbou, rychle stiskl páku kuše. Zahlédl ještě, jak se křečovitě zaklonil a v zápětí se skácel vedle vozu. Formují se, chystají další útok, Zahlomozil teď někdo na vedlejším voze. V tu chvíli, kdy si uvnitř hradby z vozu, uslyšel ještě důraznější hlas. Petře, pojď hned sem! Poznal v něm bezpečně pokyn svého strýce, který nenabízel možnost odkladu. Uposlechl, položil kuši, přeskočil po stranici vozu a po pár rychlých krocích stanul před ním. Tázavě na něj pohlédl. Starý Jošt šel rovnou k věci. Petře. Mám pro tebe velký úkol, ten spozorněl a hrdě se nadmůl. Nevypadá to s námi dobře. Ti kolem tu mají několik dílů a silnou jízdu a my většinu vozů jen zásobovacích, ale skoro žádné zásoby, nikdo nepočítal s tím, že nás napadnou až při zpáteční cestě. Ty to kolem dobře znáš i cestu domů na tábor, pokývl očekává, je, co bude dál. Vezmeš si mého koně, s Janem a Chvalem vyrazíte na tábor pro posily. Bez nich dlouho nevydržíme. Pootočil hlavu a vrhl pohled na západní stranu za vozovou hradbu. Petr se zahleděl stejným směrem a spatřil již připravené druhy, o kterých jož hovořil, a s nimi tři koně. Spoleháme na vás, pokračoval. Ale pospěšte, než nás úplně odříznou a nedostanete se odsud. Vše na táboře vyličte, a trvejte na tom, že musí poslat jízdu. Pár set vojáků, co jim vpadnou do týla. Bez nich se neudržíme. Jistě, strýče, stvrdil Petr a rozběhl se k připraveným koním za Janem a chvalem. Léčba. Dráchov, druhá polovina 17. století. Lékař ovázal Jiřímu ruku a opatrně podal vyteklou krev v plechové kádince hospodyni, aby ji šla vylít. Jiří se poté sesunul na postel, zavřel oči a přestal opět vnímat a reagovat na své okolí. Lékař se posadil zpět na židli vedle postele nemocného mladíka. Postarší, proplešatilý muž v černém taláru pohlédl teď skrze své okuláry k otci. Dříve jsem opravdu nemohl, pane Zdráchova. Ještě v podvečer jsem ošetřoval chasníka. Na něhož se svalil kus diva a zbytek noci jsem strávil u komplikovaného porodu. Zavolali mě, když si porodní bába nevěděla rady. Bohužel matka stejně nepřežila. Sklamaně zakroutil hlavou. Ondřej chápavě a s úctou pokývl. Děkuji, že jste přišel. Spal jsem jen něco přes hodinu, ale udělám, co bude v mojí moci. Jak to probíhalo v noci, pokračoval lékař. Ondřej se nadechl. Celou noc se syn převaloval, stále něco drmolil a blouznil. Pořád měl tu vysokou horečku a byl rudý a oteklý v obličeji. Dávali jsme mu zábaly a byly čaje. Až kránu, než se dorazil, to jeho mluvení ustalo. Jinak je jeho stav pořád stejný. Lékař zamyšleně přitakal. Dávejte mu do čaje několikrát za den po dvou lžičkách toho, co jsem vám tu nechal. Ukázal na hnědou lahvičku a pokračoval. Přijdu se podívat zase pozítří. Snad zabere pouštění žilou. Kdyby se mu ještě přitížilo, tak pro mě pošlete. Poté se zvedl a se skřípěním odstrčil židly, na které dosud seděl. Děkujeme moc, doktore, řekl Ondřej a podal mu ruku a pár mincí. Lékař se pousmál a zasunul mince do koženého váčku u pasu. Stiskl Ondřejovu dlaň, rozloučil se a zamířil ke dveřím. Sáhl po klice a ještě se otočil na přítomné. Hlavně, aby mu už nestoupala horkost. Musíme věřit. Pronesl s křečovitým úsměvem ve tváři a vypochodoval ven z komnaty. Rázně vycháze ze dveří do haly, se málem srazil s těše kráčícím kapucínem, a na chvíli skoprněl, když spatřil přicházejícího mnicha. Okamžitě se ale probral z nečekaného údivu, povýšeně se zašklebil, ale ho zprava obešel. Mnich s pokorně sklopenou hlavou a neměným výrazem ve tváři, z něhož se prakticky nedalo nic vyčíst, úklonem lékaře pozdravil. Poté vstoupil do místnosti, kterou tento právě opustil. Letmo přehlédl osazenstvo a pohlédl na lůžko s nemocí usouženým mladíkem. Hned vedle postele seděl Jiřího otec, za jeho zády po pravé straně se pak nervózně na židli vrtěl jeho bratr. Na straně opačné pak se skroušeným pohledem v očích seděla jejich dlouholetá, drobná a již prošedivělá hospodyně Aneška. nich přítomné pozdravil, následně pohlédl k Anešce a přistoupil k ní. Ta mezi tím povstala a vyčkávala napjatě jeho pokynů. Mních vytáhl z mošny dva váčky z Pytloviny plné bylin. Oba je podal hospodeni. Tyto byliny, Aneško, uvařte, přikryjte a nechte půl hodiny louhovatí. Pak mu to podávejte vlažné k pití několikrát za den. Jsou proti zánětům v těle. Aneška souhlasně pokývala a poslouchala dál. Matěj teď ukázal na druhý pitlík bylin. Tyto jsou proti horkosti. Spolu s mastičkou je přidávejte do zábalů. Načeš vyndal z mošny ještě skleněnou dohozu s mastí a rovněž ji ženě podal. Ano, otče, půjdu to hned připravit. Na nic nečekala, spěchala dle pokynů uvařit čaj a připravit zábal. Když zmizela ve dveřích, posadil se Matěj na její místo. Teď nezbývalo než čekat. Celý den pak prosedili u Jiřího lože a měch sám přihlížel na podávání čajů a zábalů. Aneška, pro níž byl nemocný mladík jako její syn, ho opečovávala s neskrývanou láskou. Stav Jiřího se však zatím pořád nelepšil, horečka stále neustupovala a mladý muž po většinu dne ani nevnímal, že tam jsou. K večeru se se zničeným hradním pánem Matěj rozloučil s tím, že zase dorazí zítra. Noční bitva. Křeč srpen 1435. Jošt vrávoral pod drtivým úderem, který ho odmrštil až k zadnímu bednění vozu. Pár okamžiků se vzpamatovával z rány, kterou naštěstí utlumila jeho přilbice. Mezitím jeho druh přesnou ranou sudlicí strestal útočníka a proklál mu jejím hrotem železnou košili. Za ním se však už objevil další. Jeho št už byl opět na nohou. Chopil se pohozeného cepu a jal se být nepřítele. Už pět druhů na jejich voze však kleslo pod ranami nepřátel a co horší, valili se na ně další a další. Hlavně podpora děl a jejich pravidelné salvy měly drtivý dopad na už tak chatrnou vozovou hradbu. Ke všemu se jim nedařilo ze strany směrem do pole hradbu uzavřít. Právě k tomuto nekrytému boku pak neustále mířily výpady jízdy, kryté pravidelnou střelbou, takže uzavření tvaru bylo prakticky nemožné. Zrovna, když se rozmachoval kůderu, aby srazil dorážejícího jedce, prosvištěla mu kolem ucha šipka. Mohutně máchl cepem a jedce srazil, ale za ním už po zapadajícího soumraku vyráželi další dva. Kde je naše jízda? zakřičel zoufale. Jen co to dořekl, ozvali se kdesi za vozem hlasy. Co to říkáš? To je konec. Otočil se a uviděl svého synovce spatřil jeho krví zbrocenou pravou ruku. Stál tu však živý, pevně na nohou a zrovna do sebe hltavě obracel džbán vody. Jošt překonal zadní hrazení vozu a už byl u synovce. Ještě než promluvil, bylo mu vše jasné. V synovcových očích spatřil stín a zoufalost. Petr zakroutil hlavou a sklesle ze sebe vypravil. Na 300 jezdců poslal bratr Roháč, ale museli nás čekat, jen několik kilometrů odsud. Úplně nás rozprášili. Těch pár desítek mužů, co zbylo, prchlo zpět na tábor. Já spěchal sem a se štěstím jsem v té tmě projel. Starý Još nevěděl, co říct. Synovce rychle objal, ale v zápětí už vyskočil zpět na vůz a opět rozdával nepříteli rány cepem. Za pár chvil už stál po jeho boku i Petr. Byli se jako lvi ale přívaly protivníků byly čím dál častější a silnější. Po léta neprolomitelná vozová hradba jakoby už ztratila svou magickou sílu a neporazitelnost. Navíc jejím odkrytým bokem už několikrát proniklo pár rožumberských až do samotného týla stále se zmenšující táborské armády. Protivník teď používal jinou taktiku. Uzavřel tábory ze tří stran – do čela postavil vozovou hradbu, kterou využíval hlavně jako palebnou linii. Početné houfnice a píšťaly působily tak táborům obrovské škody. Jejich salvy nemohly bohužel však pro absenci vlastního dělostřelectva opětovat. Cílená palba kryla především útoky spojených rožemberských oddílů směrované na boční neuzavřenou stranu. Tu střídavě napadal o díly jízdy a pěších. Dva malé výpady se radikálům během podvečera ještě podařilo s obrovským nasazením, ale velkými ztrátami odrazit. Dalo se však tušit, že tímto útoky zdaleka nekončí a vše bylo jen předzvěstí něčeho většího. Celé místo bojiště teď pomalu zahálila tma a zatažené nebe sem nenechávalo prostoupit téměř žádný jasnoční oblohy. Jen několik pochodní vrhalo přes míhající se obrysy postav stíny na rozmístěné ležení táborů. Silnější světlo by mohlo pomoci nepříteli v cílení střel při dalším útoku. Jen bílá silueta kostela svatého Jakuba Většího se svou bylostnou siluetou vypínala nad celým ležením a vytvářela dojem jakéhosi posvátného ochranitelského symbolu. Všude nastalo ticho. Nepřítel se prozatím stáhl. I ruch na vozech ustal. Zůstaly na nich jen hlídky, které se snažili proniknout zrakem na stalou tmou a rozpoznat nepřítele. Ostatní se přesunuli do prostředce skupení vozů. Zranění, aby si nechali ošetřit rány a další odpočinout si po celodenním vypětí. Ranhojič a jeho pomocník přebíhali od jednoho zraněného k druhému. Mnohdy však nebylo v jejich moci cokoliv proraněného udělat. Ležením prostupovalo jen jejich tiché naříkání. U stanoviště velitele Jož právě vzrušeně rozmlouval s Václavem z Hrádku a knězem Mikolášem. Bylo patrné, že mají mezi sebou jakýsi rozpor. Václav nejprve zarytě kroutil hlavou na znamení nesouhlasu. Po chvíli se však jeho přesvědčení změnilo a dal Joštovi za pravdu. Ten mu ještě na znak domluvy podal ruku a poté rychle odkráčel procházel kolem raněných a odpočívajících druhů a hledal svého synovce. Po chvíli jej spatřil, jak sedí na kole jednoho z vozů a zamyšleně hledí do prázda. Přistoupil k němu. Ten, když ho uviděl, pozdvihl k němu pohled a povstal. Jošt se nejprve neznatelně pousmál, poté však jeho tvář pohltil obvyklý vážný výraz. Nechal si ošetřit ruku? Lehce se dotkl jeho zraněné paže. Ano, strýče, nic to není, odvětil mladík. Mám pro tebe další úkol, pokračoval. Jsem připraven, řekl silnějším odhodlaným hlasem. Víš, co jsi myslí byl? Pokračoval. Petr přikývl, ale ta otázka v něm zbudila obavu. Strýc zakroutil zachmuřil hlavou a pokračoval. Je konec. Buď ještě v noci, nebo nejpozději za rozbřesku. Nemáme žádnou šanci. Jediná naše naděje byla posila z tábora. Nemá žádný smysl, aby tady zemřel. Ty jsi nová mladá naděje tábora a musíš žít dál. A pořád je malá šance, že vydržíme ještě do zítřka. A že nám naši pošlou ještě další posily. Znáš cestu velmi dobře. Jako jediný si sem dokázal nepozorovaně proniknout. Když Bůh dá, dokážeš to i po druhé. Strýč se na něj teď zahleděl pohledem plným naděje. Přesto se Petr pokusil protestovat. Strýče, tábor nám už nikoho nepošle. A ty to víš, chci tu zůstat zadíval se teď přímo do očí svému opatrovníkovi. Jošt odvrátil pohled, jako by mu dával na zřetel, že jeho odpor stejně neslyší a jen suše dodal. Pojedeš ty a Jaroslav. Velitel souhlasí. Poté podal synovcovi pravici. Petr se nejprve nadechoval k vyjádření nesouhlasu. Uvědomil si však, co slíbil a tak místo toho stiskl strýci dlaň na znamení souhlasu. Chtěl ho ještě naposledy obejmout, ale nedokázal to. Věděl, že se vidí naposledy a že by ho snad již nepustil. Rychle se rozhlédl a spatřil Jaroslava, postávajícího opodál, jak je právě na napjatě pozoruje. Křiknul na něj a pokynul mu, aby ho následoval. S bohem, strýče, pronesl na závěr. S bohem, synu, odvětil starý jošt. Oběma se teď v očích zalesklo. Přes nastalou tmu to však nikdo nespatřil. Petr rázně vyrazil k místu, kde byly přivázáni koně. Jaroslav ho následoval. Věděl už přesně, kudy pojedou. Mezi polem na východě a lesíkem byl dosud nehlídaný prostor. Doufal, že tomu tak bude i nadále. Nekrytou mezerou mezi vozy vyrazili oba ven. Za nedlouho tu musela být půlnoc. Ještě naposledy se ohlédl po jejich ležení. V hlavě mu blesklo, že nikdy nezapomene tenhle okamžik. Pobídl koně a oba vyrazili co nejtišeji vpřed když byli už asi na půl cesty k lesíku, uslyšeli za zády slabý dunivý zvuk. To se dali zřejmě do pohybu oddíly spojených rožumberských vojsk, usoudil Petr. Nezastavili a po pár minutách už byli na hranici lesíka a nejspíš i v bezpečí. Z bojiště, odkud před malou chvílí odjeli, se právě ozvala salva z houfnic a píšťal. Jeli celou noc, ale ke svému cíli se blížili přes nepropustnou tmu jen velmi pomalu. Až po několika hodinách se obloha rozjasnila a na cestu jim posvítila luna a hvězdy letní oblohy. Petrovi se po celou dobu honili hlavou myšlenky na strýce a na všechny, co zůstali v obklíčení u kostelíku. Myslel na to, že neměl odjíždět, přestože věděl, že se musel strýcově vůli podvolit. Kránu už zcela vyčerpaní před sebou najednou zaslechli šumění vody. Byla to řeka. Se skočili z koní, aby se osvěžili a dali jim napít. Když Petr pozdvihl hlavu vzhůru, všiml si nad sebou mezi stromy myhotavého svitu zatáhnoucí se hradební zdí. Před nimi se tyčila silueta věrného husického tábora. Byli doma. Návrat Dráchov, druhá polovina 17. století Bylo něco po osmé raní, když mnich přicházel k dráchovské tvrzi zkontrolovat stav nemocného chlapce. Venku začínal krásný den a jasné slunce pomalu stoupalo vzhůru. Před vstupem míjel služebnou, která ho pozdravila a až nápadně mile se na něj usmála. To věstilo dobré zprávy. Přidal do kroku, aby se co nejdříve ujistil, že se nemýlí. Vyběhl do poschodí a zabočil kýřího komnatě. Zaklepal a aniž počkal na odpověď, netrpělivě vpadl dovnitř. Pohled, jen se mu naskytl, ho zarazil. Zarazil ho však tak, až se radostně usmál a zhluboka spokojeně a s úlevou vydechl. Jiří už totiž neležel v dlobách jak včera, když ho Matěj opouštěl. Seděl teď na posteli, opřený o duchnu, usrkával z hrnku čaj a těkajícíma očima vesele pozoroval právě příchozího. Oteklý obličej mu splaskl a do tváře se mu vrátila přirozená barva. Vypadal zkrátka zase jako dříve, jen trochu znaveně bez varování na příchozí ho spustil. Matěj, prý si tu byl včera taky. Promiň, nepamatuju si to. Už je mi docela dobře. Tak to jsem moc rád, že už je ti lépe. Odvětil, pohledem přelétl usměvavé tváře starého Ondřeje i jeho druhého syna a pokynul jim na pozdrav. Posadil se na volnou židli vedle postele. Čaj od tebe mi moc chutná, co je to za byliny? Tázavě pohlédl na mnicha. Ten na něj šibalsky mrkl. Je to taková směska všemožných bylin na záněty. Až budeš zdrav, všechny ti je ukážu, dodal. Dobrá, Matěj, souhlasil a polkl další doušek čaje. Matěj se natáhl a položil mladíkovi ruku na čelo a až nevěřícně zakroutil hlavou. Horkost byla ta tam, Podíval se vítězoslavně na Ondřeje, ten s neskrývanou radostí promluvil: Včera v noci jsem se bál, že má na mále, ale od časného rána je jako vyměněný. Jakoby z něj spadlo pojednou nějaké břímě a celá nemoc se zčista jasna kam si vytratila. Mladík do sebe obrátil zbytek nápoje a položil hrnek na stolek u postele. Zadíval se ven oknem. A když viděl, jak jim prosvěcuje slunce, otočil se k Ondřejovi. Otče, už je mi vážně dobře. Myslíš, že bych se mohl podívat na chvíli ven, načež vrhl na otce prosebný pohled. Ten pokrčil obočí a chystal se protestovat, ale ještě než tak učinil, stoupil do hovoru Matěj a s laskavým výrazem v očích se obrátil na přítele. Dnes je tam opravdu krásně a myslím, že trocha slunce a čerstvého povětří mu jen prospěje. Hradního pána nemuseli dlouho přemlouvat. Dobrá tedy, běž na chvíli ven, ale šetři se a tvůj bratr tě doprovodí. Zbyněk na nic nečekal a vyskočil odhodlaně ze židle. Strach o bratra ho doteď zcela ochromil, takže byl ze srdce rád, že snad vše bude zase jako dřív. Za okamžik už oba nadšeně opustili ložnici. Oba přátelé teď v místnosti osaměli. Ondřej pokynul dlaní Matějovi, ať se trvá, ale sám vyšel ven. Za pár chvil se vrátil se dvěma číšemi vína a podal jednu Matějovi. To musíme zapít a potom tě zvu na oběd, příteli. Matěj se pousmál a s radostí souhlasil. Na jazyku teď poválel doušek červeného a polkl. Jsem ze srdce rád, že je tvůj syn zase v pořádku, pravil. I díky tobě, příteli, odvětil Ondřej. Mních jen skromně pokrčil rameny. Ale ještě jsem s tebou chtěl o něčem promluvit, Matěj, pravil po jednou vážně. Ten spozornil. Poslouchám tě. Byl jsem u syna celou minulou noc, Spal jsem jen chvíli v křesle a nevypadalo to s ním vůbec dobře, jak už jsem říkal. To, jak se z toho dostal, bych nazval skoro zázrakem, ale ještě něco mi vrtá hlavou. Pokračoval a povytáhl obočí. Matěj si lokl dalšího doušku vína a pozorně naslouchal. Ondřej se na okamžik zamyslel a pokračoval. Již předchozí noc blouznil jen občas jsem rozuměl nějakému jménu, ale nepřikládal jsem tomu žádný význam. Dnešní noc to však bylo ještě intenzivnější. I Ondřej se teď napil ze své číše a vyprávěl dál. Kromě jmén z jeho úst padaly i jména měst a vesnic. Mluvil o nějaké bitvě, vozech a kostele. Vykřikoval smrt Rožumberkům a Zikmundovi. Na tom by nebylo nic neobvyklého, my dráchovští jsme od jak živa příznivci mistra Jana, bratra Žižky a dalších bratří. Mnohokrát jsme si se synem vyprávili o několika slavných bitvách husických předků i o Lipanech, kterými to skončilo. Zkrátka jen napínavý sen z útržků vyprávění a legend. Matěj přikývl, ale napjatě očekával, co dalšího mu ještě jeho druh sdělí příteli, ale tu včerejší noc tu můj syn ze spaní promlouval o podrobnostech bitvy u Křeče v roce 1435 a obléhání u kostela svatého Jakuba Většího. Promlouval, jako by on sám byl nějaký mladík, tuším Petr, který se jí se svým strýcem zúčastnil. Dokonce popisovali i to, jak vyslali žádost o posily, které Rožmberští pak rozprášili. A to vše do nejmenších podrobností. Zajímavé, podotkl nich a zadumaně se podrbal na bradě. Problém je ale v tom, pokračoval hradní pán, že o bitvě u křeče jsem dosud se svým synem nikdy nemluvil, natož potom o podrobnostech, které tu včera ze spaní drmolil a které do posledního detailu souhlasí. Mnohdy to, co říkal, není známo ani ze starých kronik. Matěj na něj teď zíral se skoprnělým výrazem a s otevřenou pusou. A když jsem se ho dnes, než si přišel, nenápadně na všechno ptal, o ničem nevěděl a o křeči prý nikdy neslyšel. Byl zvědavý, kde to je a co se tam stalo, to samé mi potvrdil i jeho bratr. Mních do sebe obrátil zbytek vína z poháru a odložil ho na stůl. Proto jsem se tě chtěl optat, co o tom soudíš ty, Matěj. Pronesl a tázavě se zahleděl na přítele. Ten mu opětoval pronikavý pohled a pomalu rozvážně odpověděl. Příteli, jako mnich bych ti teď měl asi říct, že to jistě je boží záměr. Sám však víš, že nejsem muž víry, ani skutečný nich. A se svou minulostí sotva mohu mluvit obou, ale ze své životní zkušenosti vím, že se dějí věci, u kterých vnitřně cítíme, že dávají smysl, i když jim asi nikdy neporozumíme. A tak to má i zůstat. Ondřej souhlasně přikývl a pozdvihl číši na příbytek. Na zdraví mého syna a památku bitvy u křeče. Oba si rázně přiťukli a obrátili do sebe zbytek vína z pohárů. zapomenuté bitvě u jeho české křeče 19. srpna 1435. Během nočního útoku bylo radikální husické vojsko zcela poraženo. Posily vyslané z tábora byly rožumberským vojskem a jejich spojenci rozprášeny. Bitva u Křeče se považuje za vůbec poslední bitvu zbylých radikálních táborských vojsk v období husitví.